Takže zdar lidi, dneska si ukážeme Hoodland jednoduché intro. Takže, nějaký zakřikli, to je jedno. Pojedeme se na Windows Live Movie Maker, co má určitě každý v počítači. Jmenuje se to Windows Live Movie Maker. Jo, pardon, já jsem takový blbý. Windows Live Movie Maker, tak. Ježíš, co furt píšu. Windows Live Movie Maker. Tak přesto si uděláme jednoduché intro. Takže to je na vás. Já jsem si udělal takové jednoduché. Teď ho udělám též, abyste viděli, jak se dělá. Takže to není zas tak fakt těžké intro. Jsem trochu přiblblý. Teď. No, to nevadí. No. Takže, já si sem dám nejdřív. Jestli si někde dal Monster Energy. Tady. Máme? Máme? A to bude lehké. Takže si dáme titulek. Já si sem dám. Třeba. Tutoriály. Dám si takto. Dole. Dole, dole. Teď si dám Triumph Pro, co mi líbí nejvíc. Teď si dáme 48. Nějaké malé, ne? Jo, velké. No, kluce. Nebo já nevím, co to je. Co to je zač? Jo, aha, my jsme si to udělali špatně. Teď jsme vymazat. Teď si dáme název. A teď si napíšeme. Tady, ty vole, co já dělám? Teď to jsme to měli dobře. To si nemáš to, fajn. Ty si prostě všechno vymažeme. A tady si dáme prostě takový tutoriál. Tady si napíšeme tutovka. Ne, kecám. Tutoriály. Ježiši. No. Dáme si to na 48. Dáme si. No, co chcete, já si dám Triumph Pro. Pak pro. Tu. A teď si dáme takhle. A. 48. A teď si dáme. A. Kupí to tresto, 2 hodiny, ačko, no. Tady si vložíme, já nevím, kam jsem to dal, kam jsem to položil, tady to je. A, tady si dáme, takhle, gaming, a to si dáme takto, 48, a dáme si něco pěkného, třeba takhle. Umím, ne? Je to takové ostré. No, teď si to tady přetočíme. Dáme si třeba údu animace. Teď si dáme, co chceme. Já si sem dávám vždycky toto. Se mi to líbí. Nevím, jak vám. No, to si nedávám. Já si dávám něco jiného. No, aha, počkej. Počkej, chlape. To si musíme dát takto. Trochu. Počkat, jajajajaj. No to pustíme. Tutoriály. A. Počkajte. Nevím, jak by se to hodilo. No, takto. To si dáme sem. Dobre, takto, tutoriály. No prdele. No posuň se. Teď si dáme toto. No, to je tak vše. A vám to ukážem. Mně se to docela líbí, jen na vám, ale to je jedno. Takže,
tutoriály. A se si musíte trochu pohrát. Gaming. No ale já mám hezčí. To vám hned ukážu. Tak si zakliškujte. A jestli si to chcete uložit, tak tady, no, to už mi budu ukazovat, to snad uvidíte. No, tady si to dáme, co jsem to chtěl. Jo, ukázat to staré intro. No, vlastně, dobré, mně se líbí. Tak se koukejte. S tím jsem si trochu pohrál víc. Tutoriály. A teď to bude pěkné. Gaming. No, já se s váma loučím. Dám vám to do popisu videa, toto stažení. A čus. Čus more.